Nacházíme se před stánkem Dřevotvar z Jablaného nad Orlicí, který se zabývá dýhovaným nábytkem. Jak jste správně řekla, naše firma vyrábí dýhovaný nábytek, takže to je určitě její specifikum, je to nábytek vyšší třídy. Na co kladete největší důraz? To je opravdu těžké říct, ale stojíme u předsíní, u předsíňového programu Entré a ten si myslím, že by mohl být pro zákazníky zajímavý tím, že je skladebný, můžete použít pouze některou jeho část a tím pádem ho umístit i do menšího bytu.